Máte náš závěsný systém do stropu? Pojďme si ukázat jednu variantu montáže. Je důležité zmínit, že montáž závěsného systému do stropu by měla provádět vždy odborná firma. Pokud i přesto se do toho pustíte sami, tak my za špatnou neodbornou montáž rozhodně neneseme žádnou zodpovědnost. Pojďme tedy na to. Myslím si, že montáž do trámu si nemusíme vysvětlovat. Možná snad jenom můžeme zmínit, že jsme použili tyhle ty vruty, které jsou bez předvrtání a mají délku 80 mm. Pojďme si ukázat, co budeme na montáž do betonového nosného stropu potřebovat. Budeme potřebovat chemickou maltu, násady na chemickou maltu, Detektor elektrického vedení, dotahovací klíč, závitové tyče, matky, podložky, pistol na chemickou maltu a taky závěsný systém do stropu. A pojďme na samotný postup. Na stropě si označíme body, kde chceme, aby závěsný systém vysel. V případě, že využíváme dva závěsné systémy, ideální vzdálenost mezi jednotlivými oky je 60 cm. Po označení místa je dobré pomocí detektoru elektrického vedení si zkontrolovat, abychom náhodou nenavrtali drát. Přiložíme závislý systém a označíme, kde se budou nacházet díry. Nyní přejdeme k vrtání. My jsme nejdříve zvolili 6 mm vrták a následně jsme díru vyvrtali 10 mm. Po vrtání je důležité otvory vyčistit, buď vysavačem nebo stlačeným vzduchem ve spreji, tak abychom odstranili veškerý prach, který by chemické kotvě mohl vadit. Chemickou maltu umístíme do pistole a našroubujeme na ní tenhle ten míchací nástavec. Před samotným použitím chemické malty je potřeba vytlačit určité množství malty ven dle návodu výrobce. A nyní můžeme jít k samotnému umístění malty do díry. Zasuneme nástavec do díry a pomalu pomocí pistole vymačkáváme chemickou maltu dovnitř. Závitovou tyč zasuneme do díry s chemickou kotvou a pomocí papírového kapesníku otíráme přebytečnou vytlačenou maltu ven. Takhle postupujeme u všech čtyř děr. Následně přiložíme závěsný systém do stropu, tak, abychom zjistili správnou polohu všech závitových tyčí. Potřebnou dobu na vytvrdnutí zjistíte na obalu samotné chemické malty. U nás to byly asi dvě hodiny, a poté jsme mohli závěsný systém napevno už přišroubovat a pomocí klíče dotáhnout a také rovnou zatížit. Po pár dnech používání je dobré zkontrolovat perfektní dotažení. To je pro dnešek všechno a možná bych jen upozornil, že závěsný systém do stropu by měla montovat vždy odborná firma. A i přesto, pokud se do toho pustíte sami, tak my za špatnou montáž určitě neneseme žádnou zodpovědnost. Sledujte nás na sociálních sítích, Instagramu, Facebooku a YouTube a já se na vás budu těšit u dalšího videa.